Ahoj, vítejte u dalšího streamu ze Somy, z hororu, který není hororem, hororu, u kterého se nebojím a hororu, který mě velmi zklamal. Údajně spíš než horor by to měla být detektivka nebo thriller, jak někteří z vás říkali, ale fakt jsem čekal něco úplně jiného, než jsme v tomhle tom divným podvodním světě základny, ani už nevím, jak se jmenuje, Lambda? Ne, Lambdu jsme volali. My jsme Upsilon, nebo tak něco, ahoj Fremene, tak jsem čekal fakt něco úplně jiného. Všechny vás zdravím, díky, že jste přišli, doufám, že nemáte nějaký jiný program, o který bych vás případně rušil a že společně tak nějak tuhletu bídu dojdem nakonec, ať je to hotový. Opravdu nemám bohužel lepší slova k této hře nebo něco, co bych nějak extra chválil. Bylo tam pár okamžiků, pár momentů, kdy jsem se bál, a to když se na scéně objevili lidi a ne roboti, ale když se tam objevil nějaký ten pán v tom tunelu u toho rozbitého vlaku. To bylo takový trošku děsivý, ale jinak od začátku do konce toho prvního streamu, který trval necelý dvě hoďky, tak jsem spíš jsem kroutil hlavou. Game Mastře, jak si užívám prodloužený víkend, no sobota byla náročná, protože byla stěhovací. A dovezli jsme sem všechny věci přítelkyně, Káti, a budeme tady nějak zabydlovat zítra, pozítří a možná za dva měsíce to nějak celý tady dotáhneme do konce, tak jak jsme chtěli. Takže v tomhle směru to bylo takový jako stěhovací, přejižděcí a podobně. Ale teď už se vrhneme na tu Somu. Začínám, jo, hezky jsi to pamatoval, já jsem se, že to skočí nějaký checkpoint, ale jsem přesně na tom místě, kde jsem skončil, a to znamená, že jsem tady vylez z té vody odsud do základny Lambda, kam jsem nakonec musel dojít po švejch, abych se spojil s tou kočenou, která tady je. Aha, jo, jasně, já už jsem ty vrata měl otevřený. Ne, já už nechci do vody zpátky, nenapouštěj mi sem tu vodu, prosím. To se možná podělal trošku, že jo, já budu se vlíz dovnitř. Teda dovnitř, ven, a pak zase dovnitř. Určitě mi nahlašte i nějaký případný technický potíže, tramble, problémy. Ale myslím si, že by to mělo být všechno v pohodě. A Marek Feitl tady, dobře, myslím, slibuje, že se teprve začnu bát. Tak o to líp, tak já to udělám takhle. Kliknu, vlezu dovnitř. O to líp, no. Tak ahoj Jendo Jendoviči. Jsem rád, že jsi tady našel zrovna čas smrknout, jak se budem trápit s touhletou věcí. No ale dobře, Marku, jestli slibuješ, že se teprve začnu bát, tak přece jenom není nutný možná lámat hůl nad touhle hrou zatím. A po takovým krkolomným vstupu vlezeme do Lambdy. Očividně Lambda na tom bude hodně podobně jako na tom byla ta základna, ze který jsem přiběh. Doslova přiběh, protože jedna z vlastností našeho hlavního hrdiny je to, že umí běhat pod vodou. Oh, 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 oh. Oh, kruci. Byl slibnej začátek. Catherine? Mám být potichu a nemám se na to koukat. No tak teď už se začínám trochu bát. Dobře, beru všechny slova zpět, jestli mě ta hra chce teď přesvědčit. A dobře, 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 do. Don't look back, don't look. Já. A ono to je všude, dobře, dobře, už se bojím, už nic neříkám. Zavři se, zavři se. A okej, teď mám úplně postavený chlupy hrůzou. Cože? Ty jsi Catherine? Ne. Can't take any more. This is everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down. It's not the end of the world. You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. Krucina. Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics left on for good measure.
Vysvětlím, o čem ta hra je, hned tak tady skončí tenhle rozhovor. Krucina. How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world? Okay, focus. I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. I just need to access the computer. Oh, is that an Omnitool you're carrying? Yeah. The door opener? I picked it up at Upsilon where I woke up. That'll have to do. Plug it into the terminal. Sure, whatever. Tak ještě než to strčím do terminálu. Aha, počkat. What's a Cortex chip? It will be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Come on, I just need you to do this one thing for me. Sure, whatever. Tak, pro ty z vás, kdo jste třeba nesledovali ten první stream a nemáte potuchy, o čem ta hra je, tak na tom nejsme nějak úplně rozdílně, protože já taky nějak extra zatím nemám tušení, ale přece jenom trochu větší vhled do toho mám. Jde o to, že já jsem Simon, tuším, myslím, že se jmenuje Simon, ten hlavní chlapík, a ten má něco s mozkem. A Simon se dohodl s nějakým doktorem, nějaký alternativní léčby a podobně, že se mají spolu sejít, mají se nechat, nebo respektive Simon se má nechat proskenovat nějakým speciálním skenem. Je to taková nějaká poslední možnost asi, jak zachránit život tomu člověkovi. Jenomže když vlez do toho skeneru, tak se něco stalo. On upadl do nějakého komatu nebo do nějakého stavu, nějakého spánku. A probudil se na základně, zjistil, že ta základna je pod vodou, prostě v moři, a postupně zjistil, že se tam něco stalo. A něco takového, že všichni lidi skončili zhruba takhle, pokud ještě nějaký jako tam jsou. Jsou z nich takový jako divný roboti a tak dál. A postupně zjišťujeme, že ta společnost, která vlastní tyhle ty podmořský, jejich několik těch bází, že tam něco dělá právě s těma robotama, že ty roboti pravděpodobně tak nějak jako trochu zvlčeli. A něco tam prostě děje. Objevují se tady nějaké divnosti a to, že ten Simon umí tak nějak jako telepaticky vnímat věci, které se staly na určitých místech v historii, v minulosti, a dokáže jakoby v úvozovkách přečíst nějaký audiolog, který tam zanechal někdo. A pak ještě se mu občas děje, že mu takhle hrábne v hlavě jako na začátku tohohle z toho dílu a někdo po něm jde. Tak a teďka tady máme otravnou Catherine, kterou musíme nějakým způsobem teda vyřešit. Dobře. Terminál, strčíme tam omnitu. Tak. Hra podle How Long to Beat by měla být asi 12 hodin. Co je? OK, vezmeme tady její Cortex chip, zkusíme ho narvat tamhle. No, Jendovič, jestli si ta věc umí otevřít, tak teda pambu se mnou. Jo, a teď ti budu tahat sebou, jo, a ona bude taková jako vtipařka, jo, super. Jo, a ještě jsem měl nějaký říct takovou jako věc, že do země udeřila kometa, no, meteor nějaký, a jediný život, který přežil, tak je tady dole. It was just a pet project at first, but it got really serious after the comet took out the surface. Then suddenly it became very important, and it was officially named the Ark. That's appropriate. How far did you get? I don't know. That version of me that I am. It came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess. Okay, takže tady se podstatě bavíme se skenem mozku nějaký Catherine, který se nakonec podařilo i oskenovat mozky všech ostatních lidí, kteří tady žijou, proto se k ní možná asi budu moct i nějak dostat a získat od nich nějaký info. Ok, tak dostaneme odpovědi na naše otázky. Ne, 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 ne.
able to view the files in this condition. I need to know that the Ark is safe. Sure, Kath. Thanks, I'll unlock the door for you. A já tam nechci ale jít, protože... Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. Přesně tak, on je z Toronto, šel se rozkrnul na hlavu a najednou je tady. You think that's strange? What if I tell you it was back in 2015? Wow. Počkat, cože? On je jiný rok, jo? Je vlastně jo, tam to někdo bylo. No a samozřejmě, jasně, pokud vidím zrcadlo, já věřím tomu, že tam bude nějaký ten twist v tom, že já budu taky nějaký robot, nemám nohy. Takže hádám, že jako taky asi nebudu úplně normální člověk. Myslím si to, jako ta teorie tak jako ve mně narůstá. No. Ale já jako tam nechci jít, no. I'd really like to know who thought sending a Canadian to the bottom of the sea was a good idea. Ty jo, dobře, já fakt beru všechno zpět, já už se docela bojím. Kde je Ark, jak to vypadá? Máš nohy, ale máš i ruce. Jo, nemám nohy, ale mám ruce. Jo, to jo, to už jsme viděli několikrát. Člověče, Vláďo, čeština není, ale myslím si, že neofiko vzniká nějaká. Helma. Začíná se mi to trochu nelíbit. Jsou záchody, tady asi nebude nic zajímavé. A tady, můžeme to stačit prst a tady se vždycky objeví nějaký jako flashback. Když jsi říkal prst, teď už to jako pěstičkuje. A jo, vlastně Mrazík dokonce dělá češtinu, legendární Mrazík. Nic jsem neviděl, nic se nestalo. Dobře. Betu Rainbow Six Siege budu hrát zítra, pravděpodobně na PS4, pokud mi Káťa zpřístupní. Já jsem si zažádal o PCčkový kód, PS4-kovej, a nemám ani jeden kód, takže jsem docela naštvaný, ale rozhodně to chci zahrát, rozhodně z toho chci něco sepsat a rozhodně to chci streamovat, protože já jsem to hrál v Americe i v Německu a obojí bylo super. Užil jsem si to, přijde mi to fakt dobrý, přijde mi to jako novodobý Counter-Strike. No a teď já jsem trochu zmatený, páč, nevím. A vlastně jo, to bylo tady. Tady by to teoreticky mohlo být. Jasně. Tak, podíváme se. Nepřátelé zatím tam jsou robot, je tam takový hnusný velký robot. A pak ta divná věc, co po mně šla teď, když jsem vstoupil do Lambdy. Tak, tady máme Ark, což je teda nějaký, chápu, asi archiv možná těch skenů, těch hlav, těch lidí, těžko říct, nevím. Tak, tady máme nějakou anketu, interview. Tak, pustíme si. Okay, co je Ark? Musím zjistit, co je Ark. Jasně, takže Ark je skutečně nějaká technologie, která umožní otisknout vlastní hlavu, mozek do nějakého souboru, do nějakých dat digitálních. To bylo i v nějakém filmu určitě, ne? To je něco s Johnny Deppem, tuším, nebo s kým tam kopíroval. Ne, to asi nebylo s Johnny Deppem. Tak to. Ok, to jsou tady nějaký ty dotazy. Yes, that's some early renders of the world inside. Looks a whole lot comfier than this place. Aha. Mělo jako vypadat, jo, je pěkný. Ark je něco jako archa. Aha, takhle, rozumím. Jako zachránit nejenom mozek, ale možná i ty lidi. Už tomu rozumím. To mi dává větší smysl, Honzo.
Tak to mělo vypadat, jasně, to je ten modul vesmírný. Jo, vlastně oni tady je o to, že oni to chtěli vystřelit do vesmíru, už vím. Tak, ahoj, ahoj, taky zdravím, krajané. A, počkej, já musím tady vyplnit. Myslím tím krajané, spíš jako měšťo krajané. Ty trhneš s kometou. No, na dálku klidně budu vysílat nějaký fandění. Lepkoune, spíš ho velice, jakoby to moje očekávání srazila, zklamala a tak. Tak počkej, how would you describe your psychical... A myslím, že moje nějaká fyzická, můj fyzický stav. Alien, to nevím. To nevím. No. Možná částečně jsem se cítím jako vetřelec ve vlastním těle možná. Hlavně takový ty divnosti, co se mi dějou s hlavou. Tak, jak bys... Aha, to je vlastně, když možná rozumím, no, ale i tak. Tak, jak se cítím jako mentálně? To je otázka. Já se necítím odpojen od svýho vědomí a těla. Možná změna jako v osobnosti nebo jako v charakteru mojí postavy, možná. Tak. Jak by si popsal své smysly? Normálně cítím se citlivější a jako ostražitější. Cítím se zablokovaný, jako kdyby mé smysly byly, nevím, co jsou numb, taky jako vypnutý nebo potlačený. Neslyším stejně. No, tak asi víc, sensitive, že jo. Sensation of your new condition. No, jasně, něco je špatně. Ale to já ještě vůbec nevím, že jo. Já vůbec nevím, jestli jako jsem vypnutý člověk. V tomhle směru asi se cítím fajn. Ještě to asi není úplně dotazník pro mě, chápu, no. To nevím. No, ale já si myslím, že jsem taky jako robot, no. Tak naklikám tady. Byl by si radši odstraněn z projektu a přijal smrt. Nemyslím na to. Díky, no jasně, to já jsem se tady takhle. Tak, jasně. Ark Tracker. Mercury, Venus, Earth. Does it still work? I really need to know what happened to it. I think so. It's doing something at least. Where is it? Hold on. I'm trying to find it. Kde by mohl být? Já typu, že bude nad Evropou. OK, tak ne. Tak dobře, tak dáme Severní Ameriku. Čeče, webku nezapnu, ale to by se zhrozil dneska. Tak kde? Tak nad Austráliou. Taky prdlačky. Jo, vlastně, aha, už tomu rozumím, on mi to ukazuje, jak blízko jsem. Aha, chápu, tak to bude nad Afrikou. Taky ne. To se vzdaluju, tak tady. Jsem blízko a tady už jsem byl a klikal, tak nad Ruskem? Taky ne, tak tady. Yes. Ježiš, já jsem Lambda. Tady jsem byl v Upsilonu. Špatný. Lepší. Tak nad Tau. Je to nad Tau. Takže já jsem musel z Lambdy dostat přes tétu Omikron až na Tau. Jo, a on to dokonce řekne i kde to je, jo. Tak.
Na první dobrou, dobře, já. I found it. It's at a site named Tau. Že bychom se dostali z vody na zem. If we got to it, could we get on the ark? I suppose, but I'm not exactly flexible at the moment. Já už tomu rozumím. Ten sken hlavy nebyl sken, ale jasně, to bylo skopírování té mojí hlavy. To je jasný. Je to všechno, nebo? No, co jsem si měl udělat? Jsem nějak nedával vůbec pozor, ale já můžu z toho vyskočit. Proč to nemůžu vyskočit? A, to je takhle. I can move, jump, swim, sort of. No ale pozor, já můžu skákat. Já nebudu robot. I'll just carry you there and you'll show me what to do. That sounds really risky. Besides, I don't like the idea of you carrying me around. Come on, Catherine, this is what you wanted to do. Your final mission. Let's launch the Ark. We would need to find a way to get into the abyss. Can't take the climber without a power suit. We probably have to go to Theta and pray the dumbass still working. Okay, so we go to Theta. Look there. Catherine, look around. Jo, what else is there to do? Tady. Maybe there's still a working shuttle train that can take us to Theta. Tak. I got it. Just have a look around. Vidíme. Push comes to shove, I'll walk there. Okay then, I'll just eject from this thing. Don't forget to take me with you. I won't forget. Can I pull the Omni tool out? Wait. Okay, just be sure to plug me in again at some point. You got it. Good luck, Simon. Super, takže nás čeká cesta na Tau. Na pana Tau, dobře, no, to bude veselý. A doufám, že mi cestou tady bude hrabat do hlavy zas ten pán. Ah, mg, začínám se fakt děsit, teda, co mi tady potká a co mi tady nemine. Já tam nechci. Víš, že tady jsem všude byl, že jo? Ne, Marku, neříkej mi to. Ne. Kam se mám skovat? Kde se mám skovat? Hele, fucking luja. Mám jít. Aha. Spíš mi, Marku, poraď, jestli tady nějaká mapa, protože já prostě jsem úplně ztracený, že jo? Já vůbec nevím, jestli jako mám jít ven, nebo... Já nemám rád, když něco nahání. Fakt ne. Nechci. Musím jít ven, myslíš? Úplně zase ven, úplně. Potřebuji jít ven, chci jít ven. Já vůbec nevím, jestli mám jít ven. OK, díky. Jdeme ven. Hele, Lukáši Macku, RPGčko z prostředí Duny, ne strategie, rozumím. Bych určitě bral, to je prostě klasika. Třeba mě to venku nebude honit, že jo, ono to bude jenom v těch těch, ono to bude jenom v těch základnách, to je v pohodě. Nemám se proč bát. Cézy. Tak, já musím jít někam dál, že jo, tudy jsem nějak přišel. Zbou ty světla, já se prostě musím dostat někam dopryč. Ne, nebude to, ne, Marku, to nebude venku, já si myslím, že ne. Už jsem ti řekl, že tě nesnáším, nebo tak něco. Ne, běž jenom, ty běž dopryč. Já tady nejsem, nech mě, nekopej mě, ta. Neroztrháš. To se ti jenom zdá. To on už tak jako nadává, jo. Ježišmarja, ono to jde za mnou. Nechoď za mnou. Já už nejde sem. Tam jdu, tam to svítí.
Možná už jsem tady byl, možná už jsem tady byl. Už to za mnou není. Asi jsem tomu utek. Vůbec nevím, kde jsem, možná jdu zpátky a to se mi moc neví, jako nevyplatí, nehodí. No asi jdu blbě, co? Nebo jako... To se má člověk prostě pamatovat, kde jako skončil, odkud přišel a tak. A očividně za mnou už jako nejde. Z druhou stranu tady jako nic není, že jo. Ah, bože, já nechci zpátky, já vůbec nevím kam mám jít. Vyskoč. Já rozumím tomu, že tady prostě cesta nějaká. Ježiš. Když teďka zpátky to už netrefím, já jsem běžel zmateně před robotem. Hele, co se teďka anime týče, tak si s Káťou ujíždíme na Food Wars. A už se docela těším, až uvidíme další díl. Jasně, 350 byla ta lambda. Tady nepotkám toho červeného nusáka. Ježiš, on je tady. Jak se tam objevil? Jak to jsi tam objevil? Nech mě. Lambda. Jak to, že je takhle sprostý najednou? Ať už mě to nepronásleduje. Tak, tady jsem vešel dovnitř, že jo. Tak, to je lambda. Jo, tamhle už to vidím, jasně. Heh, dík. Jsem slepej jak patrona. Tak. What is this? Curie Emergency Vessel 4. Hey Simon, can you hear me? Multiscory, já jsem Full Metal Alchemist Brotherhood neviděl. Jo, Fremene, ta ukázka z Food Wars, co jsi měl ve vlogu, je fakt vtipná, to souhlasím. Fajn, beru Omnitool. Říkám, musím ven, že jo? Tam bude ten pár robot. A musím najít loď, kde bude nějaká takováhle zapouzdřená blbost. OK. Otázka, kam se musím vydat? Asi tady. A, tady je hodnej robot, ne? Ahoj, hodnej robote! Byl jako prase. Půjdem tudy. Pojď se mnou pejsku. No, liťo? Multiscore, liť, to je ono. Shokugeki no Soma, to je ono. To je Food Wars, anglicky. To je přesně ono. Ne. Ono je to tady, je to i ve vodě, běžíme pryč. To se mi jenom zdá, to jenom v mojí hlavě, tady se nic neděje, tady je všechno v pořádku. No prostě, blbej robot, červený robot, nemám rád roboty červený. Ne, to není robot, dobrý, uf, dej tam Omnitool, dej, dělej, prosím, já chci dovnitř, prosím. Co to je tady, co to je? Eh,
Jo, že to je pro jako prase z Angry Birds. Já si myslím, hele, dobrý. Super cool. Ruce mám, jsem člověk. Dokud mám ruce, jsem člověk. Okidoki. Ahoj, Macko. Taky tě zdravím. What is it? Já jsem zase venku, haha. Já nechci. Běžíme. Ne, to se mi zdá, jenom to se mi zdá. Nekoukám se na to. Tak, Enderman. Pohodě, tam něco svítí, tam něco červeného, tam mi to zachrání určitě, to je pohoda. Kam. No, já jsem to v angličtině taky neslyšel, já jsem to v angličtině četl. A koukáme vždycky, nebo vždycky, no, co jsme koukali na nějaký anime, tak jsme volili samozřejmě japonskou verzi s anglickýma titulema. Ale já jsem třeba viděl asi jeden díl nebo dva díly Knights of Sidonia, já jsem viděl s dubbingem, pak jsem mu to třeba něco dělal. A jako, jasně, originál je originál, ale není to tak hrozný, jak se asi může zdát. Není to taková svatokrádež úplně. Hele, kdybych měl porovnat Somu, Amnézii a Penumbru, což samozřejmě Lukáši říkáš správně, protože výváři z Frictional Games jsou tvůrci těchto z těch třech her, tak mimo jiné, tak bych asi zvolil Penumbru, člověče. A bylo to možná i daný tím, že jsem se s takovýmhle typem hry potkal v podstatě poprvé. A ty vzpomínky jsou naprosto děsivý. S takovým hnědým odstínem. Fakt naprosto děsivý. Taková jako šílenost. Úplně já nevím, jestli třeba pamatuješ v Penumbře. A teď já myslím, že vyšlo i víc dílů, viď? Nebo nějaký odbočky. Ale v Penumbře si tam musel, myslím, zlikvidovat nějakého potvoráka tak, že jsi ho musel jako nalákat do nějaký místnosti, vyběhnout z té místnosti, pak spustit nějakou sekvenci, nějakou něčeho a ono ho to tam usmažilo. Hele, můžu ti říct, že to bylo peklo prostě. To je jako plavé, jo, tady. Ježiš, tady se načítá lokace. To je nějaká špatná optimalizace. No, dokonce vyšly tři Penumbry, no. No, multiscory, já jsem naštěstí nějak moc anime s českým dubbingem neviděl, pokud samozřejmě nepočítáš anime jako Pokémony, že jo. Samozřejmě anime taky asi jako je. Káťa kejve hlavou, že prej jo, že jako to jsou anime, proč by to nemohlo, aha, z druhé strany. Tak to samozřejmě dubbing mělo, ale tak to jsem si tak nějak ani jako nepřipouštěl, že by to bylo nějaký špatný extra. Máš na minimální nebo maximální požadavky? No to se můžeme podívat, já myslím, že maximální to jsou. Počkej, to asi jsi nechtěl vidět, viď? Ty jsi chtěl vidět tohle. Tohle. Full screen on, blablabla, to asi je všechno. Post efekty na high, on. Je to víceméně všechno na maximum. Very high, on. Akorát vždycky, když vlezu do těch lokací, tak nevím, jestli špatná optimalizace. Těžko říct, ale vždycky to trvá pár vteřin, no. Ještě tady zase bude, tady v té chodbě určitě bude, já se nebudu koukat. Tady je kostra, vidíte to? To jsou první lidský ostatky, tuším. Jo, Death Note nám taky jako všichni doporučují, že by to mohlo být pěkný, jo. Hele, počítač, který běží furt pod vodou, ha. Jo, ty jo, už na začátku ten pes máš pravdu, jak jsi tam vykukoval Lukáši, že jo, v té penumře, no to jsem myslel, že budu prdět magii v kostkách, fakt jo. A druhá série, a tak on tady ten tam, on to tam je, ono to tam je, a já tam musím jít, ale. Ahoj, nashledanou. A tak on Titan. Druhá série nevím.
Zatím vyšly další dva filmy, ještě jsme neviděli ani jeden. Jsem taky docela zvědavý. Víte co, já tady do sebe kopnu zbytek svého panáka Jägermeistera, aby jsem se tak jako na kuráž tady přidal. No zbytek, já jsem si to nalil do velkého panáka. Tam měl jsem v podstatě jednoho malého ještě k dispozici, no tak dobrý. Jdeme se podívat, já vím, no, že tam stojíš, no. A co když se na to budu koukat, co? Co když do tebe narazím? Co když půjdu za tebou přímo, co? Uděláme... No? Dobře, bouchneš mě, OK. Chtěl jsem vědět, co se stane. Já totiž mám takový vždycky jako... Když hraju nějakou takovouhle hru... Co když tebe udeřím? Jak vypadáš? Co seš za hlavu? Tak. No moc pěkný. No moc hezký. Aha. Aha. A co bude teď? Úplně od začátku? To snad ne, ne? Je to uložený, ne? No, tak to je dobrý, to je nějaký checkpoint. To je vlastně tenhle checkpoint, jo? No, to je pár. Jo, jo, tak to jsem jenom vlesem. Dobrý, tak jenom jsem potřeba vidět... Jenom jsem potřeba teda vidět, co se vlastně stane, když člověk zemře. Měla by ta kostra. Jo, tak to nejsme moc daleko. Tak už se asi nebojím. Jo, prosím tě, dobře, zeptám se tě, Káti, jestli viděla Full Metal Alchemist nebo Full Metal Alchemist Brotherhood, jo, takže prosím tě, co jsi viděla? Káťa říká Brotherhood, jo, že pro ní neviděla. Jo, tak jsi to slyšel, takže viděla obyčejný a Full Metal Alchemist Brotherhood neviděla. Jo, dobře, nekoukám se na tebe, no. Ale já tam musím jít. Tak mě pust. Dobrý. Blá, F12, dobře, ne, tady je to špatný. Myslím, že nejhorší, že já pak jako zmateně běhám. F11. Dobrý, tak. Lukáši, co se stalo v Somě, už jsem říkal před chvilkou, není to žádný jaderný Armagedon, ale je to to, že na Zem dopadl obří meteorit a všechen život na Zemi skončil. No tak už mě nechej bejt, tak já musím pryč. Jdeš pryč. Zase jsem umřel? Ne, teď ještě ne, že jo. Já fakt nevím, kam mám jít, když on furt za mnou chodí. Já mám tušení. Ježiš, no tak mě nech žít. F13, super, to se asi vracím zpátky, co? Mě jako nenechá tady ani vydechnout. No ty jsi tady, no, hezký, no, moc pěkný. Máš ale držku. Tak proč ze mnou furt leze? Počkej, ta hra má 6 hodin 39 na stránce How Long To Beat, ne. Opravdu, já myslím, že má přes 10. Tak nic, no tak o to lepší. Tak ačka, já zkusím jít sem. Běž pryč, hele, hele. Odláká to toho blbce? Odlákalo ho to? No, neodlákalo ho to. Běž, nech mě projít. Super. Aha, díky Endo Endoviči, ty budeš dneska můj chodící... To byl dneska moje chodící rada. Vrchní inspektor rada 20, nebo jak se jmenoval. Takže mám hledat žlutý kolečko na stažení žebříku, jo. Hledám. Budu tady probíhat jako blbeček. Budu jsem sem přišel asi, co? A co bych to po něm hodil? Kde seš? Kde jsem sem přišel, já vím, ale tak... Co kdybych to po něm mrsknul? Začíná rozpadat obraz trošku. Tady to asi nebude, dobře.
Někde u F12, dobře. Tak, Kotelník Games, tohle nikdy nedělám. To taky nikdy nedělej. Fakt to nikdy nedělej. S každým typem na tom. Navíc prostě ti úplně neskutečným způsobem klesá procentuální úspěšnost toho tiketu. Nedělej to, nikdy to nedělej. Je to hloupost. No já tady musím projít, sorry, prostě musím. F12, jo, dobře, tak jsme hele... Tak, F12, dobře, F12 tady nic, nic, ale nic, nic, F12, nic, nic. Já jsem nějaký hodně zraněný teďka, v tuhle chvíli. Taky nic. Teď jsem ale už u F11, hergot. Abych mi to tam mohl nechat bejt. Taky jste zjistili, že když jako hrajete, já jsem možná říkal už i minule, ale furt to platí, že když hrajete vy sami, tak jste úplně slepí. A když někoho sledujete, tak se ťukáte na čelo, co to ten člověk musí být za kreténa? Že si nevšimne tak obřího žlutého kola, kterým si stáhne žebří. Že jo, to je úplně prostě typický. S váma chlapci to nedohraju za 6, ale za 5. Jste rádcí, hele, od boha. Vrtačka, vrtačka, bum. Dobře, tak pokračujem dál, teda fajn. Tak, multiscory teďka kouká na Hajime no Ippo a je to nehorázná pecka. Hele, to jsem četl, Hajime no Ippo, tyjo, někde jsem viděl, že Hajime. Že to taky o vaření myslím, že jo? Že to je o vaření. Řekni, že to je o vaření, že jsem to nečet špatně. No hele, já... Enter the name here, tebe znám, ty chodíš na hry, ale já mám spíš problém, že když jako třeba během poslouchání dialogu, ve kterém se samozřejmě řekne, co máš udělat, tak čumím do chatu, že jo? A tak mi tak jako unikne a jsem trochu zatrotlíka. O boxu, Hajime. OK. Jsem byl mimo. Oh, you made it. This is much better. Let's see if we can't get this thing moving. Bavíme se o tom, že to všechno běží pod vodou, jo? Jsou nějaký vodotěsný... Vodotěsný... počítače. Take a look at the engine room and see if you can figure it out. Maybe there's an override or something. Dobře, Jendo, jako dobytek, rozumím. To get going. What? Come on, you know the drill. Don't look at them or get too close. It'll mess with your circuits. Mm-hmm. Oh, shit. We need to get out of here. I know. I'm going. Okay. To se nevím, co mám dělat, jo, mimochodem, protože jsem začím měl do chatu, ale... Something is stabilizing the ship. We need to let it know this is an emergency. Okay. Takže asi bychom měli zmáčknout nějaký čuplík emergency. Convince the ship that this is an emergency. Dobře, nějak to pokusím se. Ten Omnitool hádám, že se asi vzít nesmím, co? Convince the ship that this is an emergency. To už si říkala. Tak jdeme přesečit loď, že toto je, co je emergency, to je jako... Jak to říct? To je hezky přeložit, aby to dávalo smysl. Dochází mi slova. Toto je stav nouze. Ha ha ha. Jo, to víš, jo, Jardo. Já ti dám takovej mechov, čověče. Ty se otoč, hele, a... Pej zpátky loupat perníček. A hele, tady by to mohlo jít. Sice tady bude tamhle kámoš, budeme se tady trochu nahánět. Pojď, já tě odsud vytáhnu, pojď.
Ne, jsem tě obíhal, no, já jsem umřel, jo. Super. Super. Attention crew, this is your captain speaking. You died. To je nějaký Dark Souls. Dobře, tak ještě jednou. Ale myslím, že jako to byl nějaký velitelský můstek, ne? Nebo nějaký takový. Nějaká takováhle super věc. Kudy to bylo? Ne, záchod, ne. Co tady? Tady jsem šel, že jo, myslím? Ne, nešel. To je můj orientační nesmysl, tady, a. Ne, ježišmarja, tudy jsem se přišel, já jsem blbeček. Tady. Tak. Jídelna. Tady to je. Nech mě žít. Jak mě bude zabíjet na jednu ránu? Možná po těch schodech nahoru, že jo, že jo, že jo, že jo, že jo. Uvidíme. Teďka mi tady hodilo, koukám na tady, sleduju ten speciální vysílací režim na YouTube. Teďka mi to hodilo, že to je žlutý. Máte nějaký problém s tím vysíláním? A to sekalo nebo něco takového. Ale tady jsem možná nešel, tady to je zazděný. Já vím, no, bych asi měl po něj něco zkusit mrsknout teďka. Teďka já tady někde seberu nějaký, je třeba kanistr, po něm zkusíme hodit. Hele, anime Berserk jsem ani já, ani Káťa jsme to neviděli, hele, vím, že tam... Cože, ty jsi to viděla? Jo. Nech mě, nebouchej mě. Okej. Okay. OK, teď jsem trochu asi... Jen se mi zdá o pár milisekund posunutý zvuk ze hry. Je to možný, člověče, fakt nevím, úplně to nemám pod kontrolou teďka. Ale teď to skočilo, že to je zase zpátky zelený, tak to asi bude v pohodě. Tyjo, teď jsem trochu jako zklamaný, že moc nevím, co se tady bude dít. Teda dít, co spíš mám udělat. Jak přimět loď, aby si myslela, že je stav nouze. Dobře, tak tam to asi možná nebude úplně ničo, tak to zkusíme tak nějak tady projít dál. Ještě budeme zkoušet přemýšlet. Já tady můžu být nahoru? Asi těžko, co? Můžu, dobře. Ví, že on tenhle ten pán, co po mně jde, tak... Jo, musím se přes ní dostat přes tu místnost, jo. No dobře, no, tak... Musíme to ještě teda jednou, no. Já prostě poběžím nahoru, no. Tam mi to přišlo docela OK. I když vlastně ty si... No. Říkala, že asi ne. Aha, to je slepý. Ne, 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 nech mě. Že byl vidět, že on tam stojí u těch dveří a když se snažím kolem něj proběhnout, tak on mě prostě... Ne, už je tady. Proběhnu. Proběhnu, teď to proběhnu, teď nebo... Někdy dobře, tak teď ne. Hele, že jo, já taky Kátě říkám, že Sword Art Online není nic moc pěknýho, ale jí se to hrozně líbí. A teď na mě ukazuje svůj prostřední prst. Nevím, co by to měl znamenat prostředníček. OK. Tak asi prej si o tom myslí svoje. Hele, multiscorey, nevím, jak to mám přesně to, ale já chápu, že to asi v té japonštině máš super najetý a nicméně vůbec jako když mi napíšeš, že to je Kuroko no Basket, tak nevím, o čem to je, musíš mi to říct anglický název, hele. No, na záchod jdu špatně, to nechci, to jsem se ztratil. Na druhou stranu, Zdeňku. Jak mám kolem něj asi projít, že jo? To je jako taková otázka dnešního večera. Tudy se neprotá... Moment. Ne, to je slepý, tak už jsme byli přece.
To už ani zasvítil. Lekne se toho dělat. Blik, blik. Preferujete filmové sekvence v grafice hry nebo sekvence hrané skutečnými herci? No tak jako v Red Alertu ty videa jsou prostě jako must, že jo, ty tam musí být. Ale mě je to jako víceméně asi fuk, tak nějak. Anime o basketu, Kuroko no basket, no to jsem si mohl myslet. No dobře, tak jakože Attack on Titan se ti nelíbí, že to je moc mainstreamový, no tak dobře, no dobře. Jo takhle, aha, rozumím, takže bych jako šel potichoučku. To díky, já jsem úplně magor, jasně, když se plížím, tak ho můžu obejít, jo. Možná. Nech mě! Já stejně tomu jako moc ne to. Hele, zítra na fotbal nejdu, člověče. Já myslím, že už teď asi nikdy na fotbal moc chodit nebudu. Já vím, že je derby, no, ale to je slabý argument. Derby je málo ještě. Já myslím, že by to muselo, mistrovství se ta finále Českou by to muselo být. Tak, ano. Káťa říká, že aby byl argument jít na fotbal, je, že bych v něm musel hrát. Tak dobře, tak já teďka budu se jako plažit. Budu plažit. A zkusím udělat, aby se mě už jako, jsem na mě nekoukal. A budu takhle půjdu. Takhle půjdu. Takhle se vyskovám tady takhle. Já tady nejsem. On mě obejde, že jo? Já vím, že mě obejde. To bude úplně v pohodě. Já sem prostě nebudu koukat. Budu se tam. Kde seš ty kluku? On je tam, já vím. A tady mě asi uvidí, co? To už asi bude hodně blízko, co? Pohodě. Nebudu se koukat. Tady mám obraz úplně v pořádku. Nemám tady obraz v pořádku. Ne. Kam šel? Všem za rady, děkuju. Myslím, že to vyšlo. Tak, jsme F3-1. Teď jak přimějem tu loď, aby si myslel, až můžu furt nahoru. Už to už nemůžeme, dobře. Beru zpět. A teď jsme jako nad tou místností, že jo. Nevím, jestli úplně jdu správně a dobře a tak. Já tady nejsem, nekoukej se na mě, já tady nejsem. A tady asi nejsem úplně dobře. Macko, co je účelem? V tuhle chvíli teďka účelem, kardinálním účelem této části hry je přimět loď, aby si myslela, že je stav nouze. A až ji přimějem, aby si myslela, že je stav nouze, tak se stane zase něco dalšího. A jak toho docílíme? Kdo zná odpověď na tuto otázku? Hele, tady je hák. To něco znamená. A schody nahoru. Taky důležitý. Hák. Schody nahoru. Půjdem nahoru. No hele, já taky úplně nesouhlasím s tím, že by se v Until Dawnu podařilo prostě udělat třeba takový efekt, jako udělali samozřejmě úplně jinačí technikou. Ale udělali efekt třeba v LA Noir. Pořád ty grimasy těch obličejů byly takový jako
místama bych řekl jako nadbytečný, nebo jak to říct prostě, že jako často... tady to odpojíme a oni si budou myslet, že už je stav nouze, odpoj to. Všechno odpojím tady. Vidíš? No jo, a teď si to bude myslet, že je stav nouze. Já jsem dostal pecku. Stávej semínko, lala, bude z tebe. Ne, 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 pojď pryč. Ono to za mnou běží, hodně rychle. Kam mám běžet, já tam nechci bejt. Já vím, že když běžím, tak to za mnou jde, ale já nevím, co mám dělat. Já potřebuji vytrhnout ten poslední, že jo? Že to potřebuji vytrhnout to poslední. Já to vím. Kde je to poslední? Tady to je poslední. Není. Kde to je? Já už to myslíš, že je stav? A! Odsuň! Pojď pryč. Někam. Nevím. Ne. Nech mě. Ne. Nezabíjej mě, prosím. Prosím. Musím zpátky do té kapsle, jasně, Marku. Já jsem si to myslel, no. No, nic. Víme, co mám dělat. Víme, co bude úkolem dalšího streamu. Já nechci tenhle tahat tak dlouho, jako jsem tahal tamten. Řekl jsem si hodinu, je skoro půlnoc, z kostela zvon a tak. A asi teďka zapnu možná Final Call. Kdybychom zahráli Final Call. Kdybychom ještě pokračovali ve Finalku. Ale v takovém jako uvolněnějším duchu. Tohle to furt chci tak nějak jako zachovat jako koukatelný díl v podstatě z archivu. A něco, co by mohli sledovat i lidi, kteří tady třeba s náma v této rozverné Jägermeisterem opojené chvilce nebyli. A uvidíme, jak se bude zase dařit třeba zítra nebo pozítří, zase takhle na večer, aby to mělo nějakou atmošku i u vás v pokojích. Pokud chcete, ještě se rozhodnu, jestli budu streamovat Final Fantasy, nebo jestli půjdu spát, nebo jestli půjdu něco jiného. Ještě nevím, teď mám na to tak 10 vteřin se rozhodnout. Nevím. Můžete něco napsat třeba. Hele, betu Star Wars Battlefront, Fremene, co betu? Já se jako chystám stream na Star Wars Battlefront, cokoliv, jako. Ale teď není k dispozici. Macko, co? Nemám končit? Proč nemám končit? Myslíš, že to mám ještě zkusit jednou, když mi to nejde? Jajks. Tak jo, tak to zkusíme ještě jednou teda. Ať je to za náma, ať nezačínáme něčím složitým. A FFko, hele, hraju 14. A jako, hele, jako na jednu stranu já bych řekl, že... Jako hrajeme 14. A už nejsme vůbec žádný jako lůzři, jo, jako. Takže jsme úplně na konci. Už jsme v těch questech, kde... Jasně, tak, tady je tady ten blbeč a teď poběžíme. Zpátky, že já nejnajdu cestu určitě. Tudy, že jo? Ne, kam mám jít, tudy mám jít. Ne, tudy ne. Tudy asi. Kdo to tudy? U schodech dolů, možná. Tamhle, ano, tady byl hák, jasně. Ježiš, já doufám, že běžím, ne, jo, běžím správně možná ještě. F3, tady někdy byly schody dolů, jsou schody dolů, dobře. Pojď dolů, kluku. Ještě jedny schody dolů byly. Pak vlezu do té místnosti. Tudy, jasně. Jasan. A teď nevím kam, možná tady. Asi sem, doleva, do kapsle. Dokázal jsem to. War Thunder, jo, taky. Delta Force, ježišmere, vy toho chcete hodně. Čekaj, teď nevím co. Jo, takhle. Jo, já si něčeho podržím, jo, třeba stolu. Na novou epizodu Star Wars se samozřejmě těším, chci jít do kina na Star Wars. GTA 5 taky mám, ale mám ho na PS4 a to jako je neprůchozí, protože my jsme ještě kátinu PS4 nevybalili. Takže teď já jako prostě nemám PS4. Don't worry, I'm hooked up to the navigator. We're headed for Theta, should be a matter of minutes.
Ale někdy bychom mohli dát nějaký blbnutí v mulťáku. Talking about the black tentacles in the engine room? I've seen them before at Upsilon. What are they? Tady vlastně koukám, vlastně to na té mapičce vidět, že jedeme na Tetu. Station-wide? So we just made a powerful enemy. No, no, it's not like that. The AI isn't a persona. It doesn't feel or think like we do. It's more like a cancer. Okay. Tak čau, Macku, čau, že jsi to vydržel teda, no. Jsi tak přemlouval, aby jsem zůstal, teďka odcházíš. OK, Brace for Impact, tak to jsem čekal, že nepojedem dlouho. Tak to je možná lepší konec tohle. To je možná lepší konec. Se možná přehraje nějaký video třeba, ne? OK, zůstávám sedět. V podstatě ležím, nehejbu se, jsem v klidu. Nesmím zapomenout si vzít ten Omnitool. No já se fakt nemůžu zvednout. Už vstávám. Omnitool. Co je nějaký nakřivo? No to neodevřeno. Tam je ten hodnej pan robot, jasně. Lepkou early access mi nevadí v zásadě, ale... Musíš být zodpovědný člověk. Musíš tak nějak jako sám vidět, co chceš a brát to s rezervou, že? Early access neznamená jako dřívější přístup do plné verze hry, ale prostě dřívější přístup do hry. Tak, jak ji výváři dělají a často je to velký průser, který se nedá hrát a... Nastar prase. Hele, Soma 3 bude prostě zase třeba zítra nebo pozítří, nemusíš mít strach, určitě tady tuhle tu bídu dotáhneme společně do konce, to je jasný. Ale hele, pro tuhle chvíli opravdu bych to teď ukončil, protože teď je taková hezká část, vylodili jsme se, zase jsme někam dopluli, zase příběh někam posunul. Čili, mějte se pěkně, díky, že tady se mnou strávili nějakou hodinku a fakt ještě nevím, no, jestli budeme hrát dál FFko, vypadá to, že asi ne. Dneska byl náročný den, takže to zase zopakujeme zítra. Já vám slibuju, že už taky se dostanu konečně k těm nějakým dalším, teď mi něco vyteklo z myši a je to dost nechutný. Nějakým dalším dílům, to je nějaký olej, dalším dílům třeba Rapture nebo Formulí, mám natočený závod v Maďarsku, ještě myslím není uploadovaný, protože nevím ani, jestli chci uploadovat, ač myslím, že pokud jste do mě vkládali jakýkoliv naděje, tak už můžete přestat na to se koukat. A to je všechno. To je všechno pro dnešek, díky a zase u streamu někdy na viděnou, naslyšenou. Na otázky takovýhleho typu, jako mi teď tady pokládáte, jak mám early access a tak dále, tak určitě si odpovím nějakým sranda povídacím streamu, kdy nebudu nic hrát a budu jenom povídat. Tak to možná bude jednodušší pro nás i pro vás, teda pro mě a pro vás. Tak. Mějte se pěkně, díky, ahoj.